Dobrý den, vítám vás u podcastu Hradečtí králové sportu, který souvisí s oslavami 800 let založení Hradce Králové, a je to podcast, ve kterém se budeme potkávat se zajímavými osobnostmi, kteří jsou sportovně spjati s Hradcem Králové, a naším prvním hostem je bývalý hokejista Martin Hosták. Dobrý den. Díky za přivítání. Je mi ctí tady vejít, dokonce jako první. Hezký. Martine, my jsme strašně rádi, že jste dorazil. A tak nějak si budeme povídat asi o té vaší hokejové kariéře, o životě, prostě o všem, co vás potkalo. Jak tedy vzpomínáte na vaše sportovní začátky? Vy pocházíte ze sportovní rodiny, takže ke sportu jste měl asi vždycky blízko. Měl jsem ke sportu hodně blízko. Maminka byla gymnastka, byla v širší nominaci na olympiádu v Římě. Nedostala se tam, táta hrál tenis, hokej na, řekněme, prvoligové, druholigové úrovni. Takže jsem ze sportovní rodiny, vyrůstal jsem na tenisových kurtech, každý den jsme tam byli a blbli s ostatními dětmi, takže potom samozřejmě přišel i hokej, tak sport, to byl celý můj život. Jak moc chybělo, aby byl z Martina Hostáka tenista? Nechybělo moc, já jsem musel ve 14-15 letech se rozhodnout, protože už nešlo dělat oba dva sporty najednou. A tak nevím, schválně, jestli někdo ještě trumfne. Já jsem v jeden víkend hrál druhou nejvyšší soutěž tady českou v tenise i v hokeji ve stejný víkend, takže to bylo docela dobrý. Dřív to bylo běžný, že jo, byli takový obojživelníci, třeba Drobný a další, tak neromanský. Takže všichni hráli tenis a hokej, ale tohle to už se teď moc nenosí, protože to taková specializace raná je strašně vidět a strašně brzo, tak to už asi nejde. A v kolika jste se poprvé postavil na brusle? Já si myslím tak v 5 letech, to se nijak neuspěchávalo do základny, tady s panem Holým jsem začal chodit až do první třídy, to znamená, mi bylo skoro 7. Jak si pamatujete tehdy hokejový stadion, v jakém stavu on byl? To jsou takový útržky, pamatuju si, že jako žáčkové jsme se převlíkali v takových umakartových buňkách, který byly teď do dnešního hlavního vchodu směrem k pivovaru natažený. Tam co je teďka ta vstupní tak tam byly buňky a chodili jsme po dlouhodánský gumě. Mně to tehdy přišlo nekonečný jako malým dítěti. A prošli jsme tribunou a přešli jsme vlastně po tribuně na led, ale už byl zastřešený, nepamatuju si ho bez střechy. Jak vzpomínáte na ty vaše hokejové začátky? Máte z té doby ještě stále nějaké kamarády? Stýkáte se s těmi spoluhráči z té mládežnické kategorie? S některými se potkáváme. Dokonce jeden kluk chodí ještě pořád na veterány, tak tam se potkáváme, chytá. Ale tak samozřejmě těch kontaktů není moc, ale občas se potkáme. Jak tehdy fungovala výchova mládeže v Hradci Králové? Na jaké úrovni vlastně hokej v Hradci byl? Hradec byl v druhé nejvyšší soutěži, tak co já jsem chodil jako žáček se dívat, tak jsem zhlížel k těm klukům dospělým, který hráli za Ačko a chtěl jsem taky hrát za Ačko. To si pamatuju, to byl můj cíl, prostě dostat se do Ačka. No a potom, když jsem byl v dorostu, tak ze svazu přišlo takové rozhodnutí, že prostě v každém tom týmu a dospělých musí být alespoň 3 mladší kluci, junioři. Dostali jsme čísla přes 30 tehdy, a protože to byly jenom do těch 22 a pak už se nedávaly čísla větší. Dneska je ta móda, že si tam dáte, co chcete. 96,9. Třeba. A že jsme dostali čísla přes 30 a měli jsme pěkně mřížky, protože jsme byli ještě hodně mladí. Že jsme byli takovým snadným terčem pro ty soupeře. Jak složité bylo tehdy se prosadit v tom dospělém hokeji, protože hrávalo se na 3 lajiny, takže toho prostoru nebylo úplně mnoho. Já jsem to tak nějak nevnímal, já jsem asi díky tomuhle pravidlu vlastně trošku měl náskok, že jsem dostal tu příležitost ještě asi dřív, než bych si ji třeba zasloužil tím, jak jsem to uměl. Ale mně to nepřišlo tak složitý. Tady v Hradci on zas se nechodilo nikam do ciziny, takže vlastně všichni hráči zůstávali ve svých klubech. Nikam moc se nepřestupovalo, šlo se jenom na vojnu a zpátky. Ale a hrálo se na 3 liny, jak říkáte. Na druhou stranu 30 let už byl věk, kdy vlastně už se prohlašovalo, že hokejista je starý a že už by hrát neměl.
tak si pamatuju, jak na ty starší kluky z diváci řvali, běž do práce, už se na to vykašli, zase na to se nedá koukat, jo? A tím, jak chodilo pár lidí, tak to bylo krásně slyšet tyhle výkřiky. No, bylo mi to líto za ty kluky, protože hráli výborně, že? Ale prostě se to nenosilo přes 30 hrát, tak se to nenosilo. No a v tom Hradci mi to nepřišlo tak složitý se do té sestavy dostat. My jsme tam naskakovali s Lubošem Pázlerem poměrně brzo a šlo nám to, takže ty starší kluci nás brali, protože jsme pomáhali i herně, že to nebylo jenom tak, že tam teda musíme bejt, tak podle pravidel, no tak se to tady kluci odseďte a zas běžte domů. Takže jsme opravdu hráli a složitější to pak bylo na Spartě. No. Tam se dostat do toho kádru, já jsem svým způsobem i štěstí, protože to místo, na který já jsem tam přišel, když jsem šel na vejšku, tak bylo naplánovaný pro Pivoňku. A Michal to léto, než nastoupil do Sparty, emigroval. Že se bavíme o roce 86. Takže on emigroval a tím pádem najednou ve Spartě chyběl center. A tak jsme se tam odstli s Láďou Petrovkou jako dva takový nováčci a dostali jsme prostě asi víc prostoru, než bychom dostali, kdyby ten Michal, který byl čerstvý mistr světa z 85. Na Spartě zůstal. A když se ještě vrátíme zpátky do Hradce, jak vy vzpomínáte na tu vaši debutovou sezónu, ten ročník 84-85? Moc si toho nepamatuju. Musím se přiznat, že jsem byl takový vykulený a dostal jsem pár rád třeba od Pavla Smitky nebo od Honzy Soudka a to bylo všechno, no, tak byli jsme hození do řeky a plavali jsme a byl to takový velký skok, protože ty dorostenecký soutěže, já jsem šel rovnou z dorostu, jako by z toho mladší, já jsem ani za starší dorost prakticky nehrál. A tehdy nebyla juniorka, byl mladší dorost, starší dorost a já jsem šel rovnou z toho mladšího rodáčka. A to se moc nejezdilo po celé republice, takže pro mě ty zájezdy, si vzpomínám, 4,5-5 hodin do Vimperka, to bylo něco strašného. A ještě ten stadion tam studený, takový nepříjemný. No. Takže to jsou takový spíš střípky z tohohle toho a pamatuju si, že pak jsem se docela dobře zařadil, protože na cestě zpátky už byla taková uvolněná atmosféra, podle toho, jak se vyhrálo, prohrálo, ale zařadil jsem se, protože jsem uměl mariáž, tak mě hned ta mariášnická parta vzala mezi sebe a bylo to lepší. Měl jste našetřeno na mariáž. Tak tehdy se hrál desetníkový, to se nebylo tak strašný. Vy jste to zmínil jméno Luboš Pázler. On byl takovým vaším souputníkem, vy jste spolu hráli ve Spartě, hráli jste spolu i v juniorské reprezentaci. Jak na něj vzpomínáte? Já na něj vzpomínám strašně rád, my se občas potkáváme, on pracoval v BPA a já v televizi, takže jsme se potkávali na těch hokejových, nebo se potkáváme na hokejových akcích, ale já na něj vzpomínám strašně rád, on to byl kluk, který neskazí žádnou srandu, byl samej vtípek a strašně šikovný hokejista, on to byl pravák, tak jako tancoval na ledě, on skvěle bruslil, měl výbornou techniku bruslení, výbornou techniku hokejky, a hrozně dobře se mi s ním hrál. Jak se stalo, že v roce 86 pro vás přišla pražská Sparta? Byly ve hře i jiné kluby? Mohly ty vaše kroky směřovat jinam? Já to vlastně nevím, protože to zařizoval táta a... Dělal agenta tehdy. Dělal vlastně agenta, no. Dělal agenta a bylo to tak, že já jsem někdy přijel z nějakého zájezdu, teď si nevybavím, jestli si Šumperka, nebo nějaká jako vzdálenost to byla velká. A přijel jsem domů, já ne v 2:30 ráno a na stole tam ležel vzkaz, jestli jako bych si troufnul se cítit aspoň trochu Spartanem, tak ať podepíšu tady ty lístky. No tak jsem je podepsal, protože když táta mi něco řekl, tak já jsem to udělal. A šel jsem spát, no. A tím byl přestup hotový. Jaké byly ty vaše první kroky ve Spartě? Jak vás přijala kabina? Kabina nás přijala dobře, my jsme tam přišli taková docela velká skupina nováčků. Byla v spartanské kabině docela velká obměna, trénoval to Pavel Vol, fantastický člověk, fantastický pedagog, který mě toho naučil a dal nám prostor. A já jsem přišel až rok po Lubošovi, protože on šel na vejšku rok dřív, já jsem po září, on je před zářím, takže byl vlastně o ten rok vždycky napřed. A takže už jsem tam měl trošku někoho, s kým jako komunikovat a přišel tam Luboš, přišel tam Láďa Petrovka, potom o chvilku později Ríša Žemlička a byli jsme taková parta
mladých. A tak nějak ta kabina nás velice dobře vzala. No. Já vzpomínám na Standu Hajduška a Jirku Hrdinu, který prostě se s náma sice nemazali, ale viděli, že prostě jsme kluci, kteří chtějí pracovat a kteří chtějí tomu týmu něco dát, tak si myslím, že nás v tomhle tom velice dobře vzali. Fungoval tehdy z mého pohledu větší respekt mezi těmi mladými hráči a staršími, že jste jako uznávali víc než třeba dnes ty autority? Obrovský rozdíl to je, protože ty mladí teď chodí daleko sebevědomější, daleko vědomí si vlastní váhy, protože už určitě s nima někdo mluvil z NHL a určitě jsou draftovaný a určitě už něco. A my jsme nevěděli pomalu, co NHL je. Tohle byl takový krok do Prahy a neustále tloukáno, že hlavně musíme dělat tu školu, protože ta nás bude živit, ne hokej. Takže jsme tam byli tak jako takový utáplí a měli jsme obrovskou úctu k těm starým klukům. Jak jste stíhal studium na vysoké škole a vrcholový hokej? Měl jsem individuální plán už od prváku a musím říct, že jsem byl asi hodně poctivý. Měl jsem fajn spolužáky, kteří mi pomohli. A byl jsem poctivý v tom, že jsem se učil. No. Tak protože na zájezdech a v těch autobusech člověk strávil strašného času. No a mohl blbnout, mohl si číst, mohl, nevím, hrát karty. No a já jsem brejlil do skript, no, tak hlavně před zkouškovým nebo ve zkouškovým, no, to bylo takový drsný, no, ale první 2 roky jsem udělal v řádným termínu, tam jsem to zvládal. A 3. ročník jsem si už rozložil, takže po 4 letech jsem měl vlastně 3 ročníky ukončený, tak bych mohl být bakalář, kdyby se to tehdy dávalo. No, tehdy to bylo ještě na 5 let. Přišlo vám, že dřív byl větší tlak i na to studium, než je třeba dnes? Nemyslím si, tehdy taky prostě sportovci chodili na speciální gymnázia, vyhlášený bylo nad Štolou, že jo, a tomu studiu moc nedali, no, takže jako je to případ od případu, teď jsou taky kluci, kteří si při hokeji vystudují vysokou školu a věnují se tomu, já nevím, Lukáš Radil třeba. Takže je to o individuálním přístupu a o tom, jak ten člověk se s tím popasuje, jak vidí svou budoucnost. Vy jste ve Spartě prožil tu sezónu přelomovou, kdy končil komunismus, nastala demokracie. Jak jste to vnímal jako mladý kluk? No to byla obrovská euforia, neskutečná jízda, to si pamatuju, protože ono to začalo už vlastně v létě, protože jsem se oženil. Takže pro mě to začalo hezky, pro mě to začalo krásně ta sezóna a vinula se v takovém tom duchu, že už jsme dorostli, už nejsme ty začátečníci, to byla moje 4. sezóna ve Spartě pro Luboše Páta. Měli jsme tam jako fajn partu, skvělou partu a byli jsme takový už stmelený tým. Doktor Pavel to připravil, pak nás trénoval pan Horešovský a byli jsme už připravení. Byli jsme už připravení hrát parádní hokej a taky jsme ho hráli. Hráli jsme hodně od podlahy, měli jsme hodně ostrý obránce, takže s náma se každý bál hrát a my jsme byli docela takových parta šikovných útočníků. A takže nám to šlo, no a do toho přišla revoluce a já samozřejmě, jak jsem byl ještě s tou vejškou, tak to bylo takový provázaný, takže jsme vlastně první odložili zápas. Místo zápasu jsme prostě jenom pozdravili diváky a řekli, že jdeme s těmi stávkujícími, jako to udělali divadla, tak jsme to udělali my jako první sportovci, co já vím. A zrušili jsme zápas, rozdali jsme hokejky divákům. Takže to byla neskutečná euforie, no pak samozřejmě Václaváky, všechno jsme si to prožili úplně se vším všudy, no a když to všechno tohleto tak hezky dopadlo, tak jsme ještě na jaře vyhráli titul, takže ta sezóna nemohla být lepší, no. Bylo to titul pro Spartu po 36 letech, ta hala málem spadla, protože jak jsou teď oslavy na ledě s pohárem, tak my jsme si je vůbec neužili, protože ty lidi se tam navalili na ten led. Bylo, já nevím, 5000 lidí na ledě a my jsme se nemohli hnout a dostat do kabiny jak poháru už vůbec. Takže pohár jste ani neviděl? Pohár jsem ani neviděl později, no, mám nějakou fotku s pohárem, ale to rozhodně není v ten moment, kdy to obvykle bývá. No. Jak to tenkrát brali lidi při těch listopadových událostech, kdy jste zrušili ten zápas a naházeli ty hokejky do publika? To nevím, takhle. Zvnějšku, z mýho pohledu, to znělo jako obrovská euforie, protože byl potlesk, hrála se hymna a všichni byli úplně v euforii, že se to děje.
Ale jestli úplně všichni byli v té euforii, to já samozřejmě nevím. No, určitě tam bylo pár lidí, kterým zatrnulo a stejně jako nám trnulo, když jsme stáli na Václaváku, říkalo se, že na Proseku nebo odkud se blíží nějaký milicionáři s tankama. Že? Takže člověk nevěděl, těch informací bylo strašně málo, žádný internety, žádný mobily, že? Takže to, co jsme předali rodičům, co se děje v Praze, to jsme předali tak, že jsme přijeli domů a řekli jim to, nic jiného neexistovalo. Že? A když se ještě vrátíme k těm mistrovským oslavám, bylo to na etapy? Nějak si nepamatuju moc etap. My jsme tak nějak ten rok tak nějak průběžně prooslavovali, protože těch výher bylo hodně a pár jízd tam bylo mezi tím. A když se teď přesuneme do zámoří, vy jste byl v roce 87 draftován v Philadelphii. Jak jste to tehdy bral, když to bylo ještě za doby komunismu? Já jsem se to vlastně ani nedověděl pořádně. Dověděl jsem se to až nějakých měsíc potom a bral jsem to spíš takovou jako formalitu, protože já jsem nikdy nepřemýšlel o tom, že bych emigroval, že bych odešel ilegálně. A v té době jsem musel čekat do 30 let, mít nějaké reprezentační starty, aby člověk mohl jít do ciziny, no tak já jsem byl začátečník, že jo? Takže jako v té době o nějakým NHL a o draftu se vlastně člověk ani netroufal snít. Takže ten draft pro mě byl možná takový potvrzení, že se mi opravdu povedlo to mistrovství světa 20 na přelomu let 86, 87. To se mi opravdu povedlo, tam jsem hrál výborně. A tam jste dal 7 gólů. Tam jsem dal 8. 8? 7 nebo 8 možná. 7 možná. A to se mi opravdu povedlo a pro mě to bylo takový, jako, že ano, tak oni si mě všimli už i Kanaděni, protože jsem jim dal gól, že jo. A tak to bylo takový potvrzení toho, že tak asi úplně špatný nejsem. Jak jste pak vnímal ten přesun do Filadelfie? Jaké to pro vás bylo? Byla to velká změna oproti českému hokeji? To byla neskutečná změna. To byla neskutečná změna i v tom kulturním slova smyslu, protože já jsem tam šel v létě 90 a ten svět byl úplně jinde, úplně prostě, já nevím, no, to se strašně špatně popisuje, ale oni si z nás trošku dělali legraci, z nás lidí z východního bloku, že jo, protože si mě natáčeli, jak jsem u bankomatu poprvé v životě, snažím se vybrat peníze, že jo, tak my jsme chodili tady na poštu, tam už se chodilo do bankomatu. Z toho byl dvoustránkový článek, jak koukáme, jak z jara, ne? No, nebyly tam chodníky, nebylo tam dřevo do krbu, no prostě jako člověk nepochopí, no tak tady šel pro dřevo kam chtěl, tam musel jít do hobby marketu si koupit takový nějaký umělý polínko, že? Takže to těch zážitků je strašně moc. Byl to obrovský šok, no a pak samozřejmě ten hokej, že? No, Philadelphia tehdy neměla nějaký hvězdný manšaft, tak se to plácalo na hraně, jestli postoupíme nebo nepostoupíme do playoff, ani jeden rok jsme nepostoupili. A tak ten hokej byl pro mě úplně neznámá. No. Ne, že bych nezvládl asi malý hřiště, ale nezvládl jsem to, co po nás chtěl trenér. No. Jako, hoďte to tam a jděte napadat. No. To do teďka slyším. Takový hokej bez systému. Puk ven, puk dovnitř a za nima. 3 věci. Nic víc po tobě nechci, co je na tom tak složitýho. Já jsem byl zvyklý hrát s pukem, tady si najedu, tady mi to back dá, já budu hrát, ne? Něco vytvořím s tím pukem. Ne, puk vyhodíš, puk nahodíš a půjdeš se tam prát. No, tak jo, no tak když mi to říkáš, tak budu, ale já to neumím. Já na tohle dobrý nejsem. Takže to bylo složitý. Jo. Kdo vám pomáhal tenkrát se v zámoří aklimatizovat? Kdo byl vaším největším přítelem? Hrozně mi pomohl Jirka Látal, který tam byl rok dřív v Philadelphii, a takže pro mě to byl takový mentor a takový pomocník v tom, že jsem se tam dokázal nějakým způsobem etablovat a nějakým způsobem fungovat, protože jinak by to bylo opravdu teda těžký. No. Byť jsem angličtinu měl na Gimplu tady, na Tyloy, ale tak samozřejmě to výuka angličtiny tady nebyla úplně prioritizovaná. To uměli jsme výborně rusky, ale anglicky moc ne. Samozřejmě ještě pořád, když jsme jeli někam s nároďákem, tak jsem uměl nejlíp, ale furt to jako... Takže jste doučoval spoluhráče. No, co spoluhráče, já si pamatuju na hrách Dobrý vůle, že jsem překládal i vedoucím, že jo, no, tak to bylo trošku smutný příběh. Ale hlavně, že měli skleničky v pořádku. To bylo důležité.
Když ještě zůstaneme ve Filadelfii, jaké to pro vás bylo, když jste potom z toho A týmu byl posunut nebo odsunut na farmu? Tak v tom prvním roce já jsem odehrál 50 zápasů v NHL a pak bylo jasný, že nepostoupím do playoff a herši mohli postoupit. Tak mě tam posunuli, tak jsem to bral tak, jakože teda jdu pomoct na farmu. Horší to bylo druhý rok, kdy vlastně jsem na té farmě už začal od začátku sezóny a no ta farma tehdy to byl taky jako život. No. To bylo strašlivý, tam se jelo 32 hodin autobusem třeba na zápas. Takže to bylo fakt krutý. No. Drsný, hrálo se na 16 hráčů, víc jich na soupisce, nebo 17, bych nekecal. Ale maximálně 17 na soupisce hráčů a my jsme byli zvyklí hrát na 4, jakože už se dalo hrát na 4 liny. 17 to nedokážete. Takže to bylo celé jako mazec ta farma, no. A byly tam spousta mladých kluků, tam se to strašlivě řezalo. Hřiště ještě menší než v NHL, to byly takový plácky, to bylo šílený. Jak vy jste vnímal to cestování? Já vím, že vy to moc nemusíte. Já hlavně neusnu v žádném dopravním prostředku, no, takže to bylo krušný, no. Jako nemusím, no. Teď už vůbec, teď do autobusu už bych se ani neposkládal tady s těma kyčlema nohama. Vy jste potom z Ameriky se přesunul do Švédska. Proč jste zvolil právě tuhle severskou zemi? Byla to svým způsobem náhoda, protože během té druhé sezóny, kde jsem v Ačku dostal minimálně příležitosti, jen tam změnil se tam vedení a nevypadalo to, že by to bylo můj prospěch, tak jsem začal uvažovat o návratu do Evropy, že většina kluků, co jsme byli tak v té nároďákové partě, tak byla někde po Evropě. A agent mi vyjednal Švédsko a dodnes jsem mu za to vděčnej, protože jsme se odstli v Örnsköldsviku, což je malinký městečko na severu Švédska. Tam bylo dřeva dost. Tam byl dřeva celý záliv. Protože tam byla obrovská papírna, Moodu je papírna. A hlavní sponzor, majitel klubu tehdy. A takže jsem byl v Moodu a byly to nádherný 4 roky, protože tam vyrůstala ta jejich neskutečná generace, která potom vlastně z těch, 12 kluků, který byli na tom gymnáziu, jich asi 10 hrálo NHL. Takže v čele s Petrem Forsbergem, Markusem Neslundem, Niklasem Sudströmem. Takže všichni byli fantastický a ty se tam jenom předháněli, kdo z nich bude lepší. A to byla radost, jako tam s nimi být. No. Jak právě vzpomínáte na tyhle hráče? Jako na mladý nezbedný kluky, který furt dělali nějaký kraviny. Ale na špičkový hokejisty. No. Petr Forsberg, ten byl v 19, ve 20, kompletní hokejista. To on nás dotáhl v tom 94. do finále ligy, byť jsme byli mančaft, řekněme, průměrnej, ale on byl prostě mimořádný a měl fantastickou sezónu. On rozhodl olympiádu v 94. v Lillehammeru v 21. Tomu ještě možná nebylo ani 21, já nevím přesně, jaký měsíc je narozený. No a potom na jaře nás táhnul tím playoff. No. Já jsem se bohužel v Lillehammeru zranil, takže jsem moc v tom playoff platný nebyl. Nastočil jsem až do toho finále. No. Jak se vám na ten hokej pak koukalo z tribuny? Táhlo vás to na let určitě? No určitě tam prostě ten první centr chyběl, že jo. No, nikdo vás nedokázal zastoupit. Druhý. No ne, tak to je malej klub, nebo tehdy to byl, teď vlastně to je pořád malej klub a tam nebylo zase taková šířka kádru, tam některý kluci chodili do práce ještě, to bylo jako na takový, řekněme, poloprofesionální úrovni, že jsme tam byli pár nás profiků, řekněme 8, potom bylo 8 těch juniorů, kteří samozřejmě do práce nechodili, ale oni to měli s tou školou tak skvěle skloubený, že vlastně ani jsme nevěděli, že jestli tam chodí nebo nechodí. Prostě byli tam furt na zimáku, furt něco posilovali, furt něco soutěžili, furt něco blbli s nimi, byla fakt sranda. No a pak tam bylo 8 kluků, kteří prostě normálně chodili do práce a jeden dělal v technických službách, takže v létě natíral ploty a pak v zimě hrál. To bylo moje křídlo, byl fantastický. To je tak úžasný kluk.
a jeden chodil na poštu, no, tak jsme přijeli třeba ze zájezdu v 1 ráno, on šel třídit poštu, protože aby měl v 5 vytřídit, no, takže to fakt neměli lehký ty kluci. Napadlo vás před tou sezónou tehdy, že byste to mohli dotáhnout až do finále? Ne, vůbec ne. Jako my jsme měli předtím dobrý sezóny, bylo to fajn, byl tam Miloš Hořava, který hrál skvěle, který táhnul zase obranu. A manšaft nebyl špatný, no neměli jsme nějak hvězdného golmana, takže to byla jedna taková věc, o které jsme věděli, že to na nějaký tituly není. Ale byla tam taková vlna euforie, ta sezóna mě připomínala tu spartanskou, no, tam škoda, že jsme to nedotáhli. Vy jste říkal, že jste do té finálové série zasáhl až úplně na konci. Kdybyste byl zdravý, věříte třeba tomu, že byste to dotáhli do toho úspěšného konce? To já nevím. To Malmé tehdy mělo hvězdný tým, ty to tam se skládali, oni si na to tam jako potrpěli, že do toho narvali spoustu peněz. Mě to teď připomíná trošku příběh Pardubic. Byl to developer, stavitel, postavil tam pak halu a chtěl prostě titul, no. Takže to tam poskládal a měli tam hodně cizinců, hodně reprezentantů, Švédy, Finy a byli jako hodně silný, no. A my jsme vedli 2-0 na zápasy na 3 vítězný, takže to nebylo fakt špatný, no, ale nedotáhlo se. Jak dlouho tomu developerovi trvalo, než to k tomu titulu dotáhl, byl trpělivější než pan Dědek? Když jste na to narazil. Já nevím, to si nepamatuju si to. Vy jste se pak zase vrátil na chvíli do Sparty v roce 96. Proč ten krok zpátky do Čech? Končila mi smlouva v Moodu a dcera měla jít do školy, takže jsme si říkali, že by nebylo špatný se vrátit do Sparty, dceři dát normální regulární školu na jednom místě, aby nemusela furt pendlovat, aby nemusela se furt někam stěhovat. No, tak jsme si říkali, jo, Sparta, byla tam dobrá nabídka, manšaft vypadal kvalitně, takže ambice byly taky na nějaký top umístění, takže proč ne? Že? Navíc lákadlo samozřejmě ze Sparty je blíž do nároďáku než z Moodu, no. A já jsem v té době z nároďáku trošku vypadl, já jsem byl 93 na mistrovství světa, 94 na olympiádě, jsem se zranil, takže 94 už jsem nebyl na mistrovství světa. Pak jsem byl 95 a tak jako se to tak jako divně vrtělo, no tak jsem si říkal, že možná ze Sparty bude do nároďáku blíž, že jsem nebyl tak starý. Tak nebylo, no. Ale potom jste se ze Sparty zase vrátil do Švédska. Vrátil jsem se, ta sezóna ve Spartě byla taková všelijaká, myslím si, že tam byly mnohem větší očekávání, než byla pak realita. My jsme se drželi na špičce tabulky, to nebyla žádná ostuda, já jsem měl 21 bodů za 27 prvních zápasů, hrál jsem s Davidem Výborným, s Andrejem Potajčukem, zajímavá lajna, jako docela to mohlo frčet, mohlo to frčet i líp, si myslím, no, jenomže potom v průběhu podzimu přišel Robert Lang, a najednou jsme tam byli vlastně 4 centři, tak jako... Na 3 lajny už skoro dost. No to už na 4, to už bylo na 4. Ale i tak je to dost, protože všichni jsme byl tam Roman Horák, který vyhrál bodování ligy předtím a reprezentační center. Přišel Robert Lang, jako, protože finálně měl smlouvu, takže ten byl ještě úplně nad náma. A byl tam Patrik Martinec, který vyhrál bodování ve Spartě a který měl taky ambice prostě hrát přesilovky a hrát furt. No, takže a já. Takže jsme tam byli trošku natřískaný v tom útoku a do toho jsme neměli úplně hvězdný golmany, protože Sláva Lenner přivedl tehdy Roberta Šistáda, Nora, který mu se dařilo mistrovství světa a v naší lize se mu až zase tak úplně nedařilo. No. Takže jsme se v tom tak trošku babrali a nakonec jsem usoudil, že možná bude lepší, když toho vycovu a vrátím se do klidu Švédska. Mohl jsem se vrátit do Moodu, ale tehdy Leif Borg mě nechtěl zpátky, protože měl obavy, jakým jsem stavu, jaký jsem kondici, když teda mě ve Spartě nechtějí, protože oni považovali Českou ligu jako výrazně horší, takže když se neprosadím v horší lize, jako tady to bude bída. Takže jsem nakonec šel do Södertälje a měli jsme tam takovou zajímavou sezónu, vlastně zachraňovací. Přišli jsme s Jirkou Šlégrem po Vánocích a měli jsme zachránit úplně beznadějně poslední manšaft a nakonec se to v baráži povedlo, takže to byl jako velký úspěch a ještě jsem tam pokračoval rok. No. A je náročnější vybojovat titul nebo zachránit tým v soutěži?
Psychicky náročnější je určitě ta baráž, to jako ta záchrana. Ještě navíc ve Švédsku tehdy se hrála baráž 2 týmy z horní soutěže, čili z té Elitserien, a 4 týmy z druhé ligy. A dlouhodobá soutěž. A to byl neskutečný masakr, protože ty týmy z nižší soutěže vás chtěli samozřejmě porazit, potupit, ani ne tak postoupit, ale prostě vás dobít. Takže tak dobitý jako po baráži jsem snad nikdy nebyl, takže to bylo pro mě jako nejtěžší soutěž, co jsem kdy hrál, ta švédská baráž velká. A samozřejmě ta záchrana byla jako super. Druhý rok už jsme tam spadli zase, ale už jsme se nezachránili o 1 gól, protože tam se dělala tabulka, že to složitý systém a strašně náročný, no, ale díky tomu jsem se dostal do Luleå, zase tam byly takový ty parádní roky se semifinálovejma playoffama, takže to bylo fajn. Jaký byl celkově život ve Švédsku v 90. letech? Nádherný. My jsme si to strašně užívali s manželkou a s holkama a ten život pro nás byl úplně fantastický v tom, že byl strašně spojený s přírodou. Ty lidi tam na severu, mluvíme o severu Švédska, já moc jako ten jih Švédska beru jako Evropu a tam jsem to vždycky cítil, že to je vlastně stejný jako kdekoliv jinde v Evropě a moc se to neliší. Ale ten sever Švédska, ty lidi tam jsou úplně jiný. Všechno je pomalejší, všechno je klidnější, všechno je svázaný s ročním obdobím, s tím, co se děje venku. Takže že na jaře vysvětlo sluníčko, tak nikdo nebyl doma. Proč by byl doma, když konečně svítí sluníčko, že jo, po x měsících najednou máme sluníčko, ale že je minus 25. No ježišmarja, 25 je normální, to prostě mrzne, no tak jdeme ven, že jo. Jako taky jsme se s tím museli zžívat, že jo, tak zvyknout si na to, že když je víc než minus, jako méně než minus 25, takže děti mají právo o přestávce nejít ven. Do minus 25 prostě jdete ven a nazdar, protože budete venku. No. Takže jsme se tam naučili spoustu věcí a strašně nám to bylo blízký, tohleto spojení s přírodou, mít za barákem les, kam člověk může v létě jít, může tam zimě jít na běžky, jako krásný. A když se teď podíváme na vaši reprezentační kariéru, tak můžeme začít na mistrovství světa juniorů v roce 87, které se hrálo na Slovensku a vy jste tam nakonec získali stříbrné medaile, ale ono to nebylo zase tak úplně jednoduché. No, nebylo, no. My jsme měli poměrně velký ambice, jsme měli dobrý kádr. Věděli jsme, že v Evropě na nás mají tak akorát Švédové. A Finy jsme moc nebrali vážně a nikoho dalšího, to už pak vůbec. Nevědělo se, s čím přijde Kanada a samozřejmě Sovětský svaz. Tehdy. To byl jako velký soupeř, ale my jsme byli lepší. V tom ročníku jsme byli lepší než Sovětský svaz nebo Rusové. A takže hráli jsme doma, měli jsme tam podmínky skvěle připravený, měli jsme tam výborný kemp připravený, byli jsme připravení. A tam se hrál každý s každým, tam nebylo žádný playoff. A my jsme začali tak strašně rozpačitě a dostali jsme dardu od Spojených států, se kterými vůbec nikdo nepočítal. A pak se ukázalo, že taky nic jako moc nedosáhli a my jsme od nich dostali, já nevím, 8-2. Pak jako hodně, to byla jako studená sprcha, ze který jsme se oklepali. Takže taková správná facka. Taková ta facka, no, hej, mladý, proberte se, tady se hraje mistrovství světa. No a my jsme pak porazili vlastně všechny. My jsme porazili Kanadu, my jsme porazili Švédy, my jsme porazili Rusko. A šlo se na zápas s Finama, poslední zápas. A věděli jsme, že když budeme remízovat, žádný 3bodový systém, žádný prodloužení, prostě normální remíza obyčejná a byli jsme mistři světa. A my jsme po 2/3 to bylo vyrovnaný, po 2-2, myslím. A my jsme ten zápas prohráli jsme 5-3, tuším. A byli jsme hodně zklamaný, protože pro nás to znamenalo bronz v té chvíli. Takže jsme to zklamaně zbalili, myslím, že to bylo v Pišťanech a jeli jsme autobusem do Trenčína, kde hrál Sovětský svaz s Kanadou. Ten památný zápas, na který asi narážíte. A jeli jsme tam jako bronzový, protože ať by ten zápas dopadl hokejový jakkoliv, tak byla Kanada před náma. A my jsme tam dojeli a akorát končila ta rvačka. Bylo zasnuto, na ledě se válely rukavice, krev, všechno možný.
pořadatel. Takže jste o to gro celého turnaje vlastně přišli, když to přeženu. Tak gro turnaj pro nás byl hokej, ne se dívat na rvačku, ale přijeli jsme pozdě a teď jsme se dozvídali, co se tam dělo a samozřejmě pro nás to znamenalo, že najednou jsme byli stříbrný, protože Rusko nebo Sovětský svaz i Kanada byli diskvalifikovány z turnaje, takže my jsme nakonec brali stříbrný medaile. Ale já to považuji jako to stříbro jako férový, protože jsme porazili ty největší soupeře a byli jsme strašně blízko zlata, no, takže ten bronz by byl jako krutej. No. Byla i v té juniorské kategorii ta velká rivalita jako v seniorském Ačku mezi Československem tehdejším a Sovětským svazem? Vnímali jste to stejně jako junioři? Byli jsme tím samozřejmě nakažený, poznamenaný, protože jsem tam někdo z kluků byl už v Ačku a prostě jsme nechtěli prohrát se sama, takže určitě ano, ta rivalita tam byla velká. My jsme ji vnímali jako kluci, že? Nebo já jsem vyrostl na hokej 70. let, takže už souboje Holík Ragulin a potom samozřejmě tituly 76, 77, to všechno už jsme sledovali a jak vlastně jediný soupeř byla ta sborná, že? Takže jako to bylo. Jak silná tehdy byla Kanada? Já jsem koukal na soupisku, tam figurovala taková jména jako Brandon Shanahan, Theoden Fleury. Muži, kteří udělali krásnou kariéru. Jo, byla silná, ale já mám pocit, že Shanahan byl rok mladší, že on je 68, nevím. Fleury ne, Fleury je 67. No, byla to docela zajímavá řežba s nima, no. Ale víte co, my jsme ty kluky neznali. Pro nás to nebyly zase takový hvězdy, no, prostě přijela nějaká Kanada, ten nějaký skrček, tadyhle. Nějakým Flairym. Nějaký skrček, mám krásnou fotku, jak mám takhle pod tím košíkem, takhle tu jeho hokejku zarvanou a on mi je sem, že A pak jsem se dověděl, že to je ten Fleury, no, tak nebrali jsme to tak, no. A když se posuneme do seniorské kategorie, vy máte bronzové medaile z 90. z 93. Byly ty šampionáty v něčem rozdílné? Pro mě rozhodně, protože v 90. jsem měl jako mladý kluk na zkušenou, byť v kádru byli mladší, Jágr, Reichl, Holík, to byla ta mládežnická lajna, takže já už jsem byl jakože starý, ale furt jsem si připadal jako nováček, jako mladý. A odehrál jsem tam pár zápasů a pak přijel Jirka Hrdina, který mu skončila v NHL sezóna, takže nás přijel posílit, já jsem se přesunul na tribunu. No. Takže ten bronz mi tak jako kluci vyhráli, já ho mám, zasloužil jsem se o tím, že jsem pár zápasů odehrál, pár střídání, tolik jsem toho tam nepředvedl, ale byla to pro mě obrovská zkušenost a vlastně mě to posunulo i svým způsobem do té NHL, protože jsem ještě vůbec ani netušil, že bych mohl smlouvu podepisovat v té chvíli. Jo. To bylo zvláštní. No. Ale prostě bylo to mistrovství, který jsem si užil. Díval jsem se na ty velký kluky, jak to krásně umí a nakonec toho byl bronz. No. Když to v tom 93. to už jsem měl za sebou sezónu ve Švédsku, úspěšnou, cítil jsem se silný v kramflecích, jezdil jsem na ty Rohaky Tour, se to teď jmenuje, na tyhle turnaje. Měl jsem výbornou lineu, hrál jsem s Kamilem Kašťákem a Petrem Rosolem, byli jsme vlastně první útok, nějakým způsobem i bodově jsme ten mančaft táhli. Takže na vás ležela ta velká zodpovědnost. Já jsem měl bod na zápas, to mistrovství se mi fakt povedlo. A my jsme suverénně vyhráli skupinu, tam byly takový ty skupiny po 6, takže jsme měli ve čtvrtfinále Itali, no to bylo fakt vtipný, no to byla radost. Takže ten turnaj byl výborný, ten jsem si opravdu užil. No, smutný konec v semíčku, no. My jsme prohráli golem v prodloužení, sice jsme vyrovnali na poslední chvíli, kdy Drahomír Kadlec vyrovnával na poslední minutě. No a pak jsme dostali gol v prodloužení, to jsem se na toho Runquista díval, takhle jako 2 metry za ním, hodil takovou bramboru, která tam břízkovi spadla, no tak takový hokej, no. No vždycky rozhodují takové ty ušmudlané góly. No, pak jsme porazili Kanadu o bronz, no. To bylo vidět, že... Taková příjemná náplast. Příjemná náplast, ale bylo vidět, že už tak Kanada není Kanada, jaká by uměla být, no. Jak vzpomínáte na olympiádu v 94. v Lillehammeru?
No, trošku hořce, no, protože my jsme v návaznosti na ten turnaj jsme pak byli, myslím, dost jako dominantní v těch evropských týmech, protože vlastně odpadli ty silný Rusové, který ten turnaj 93. vyhráli s Lajnou Choutov, Bykov, tuším Kamenský ještě s nimi hrál. A proti něm člověk fakt nechtěl jít na let. No. Bolelo to? Ne, vůbec. No tak za krkem, protože se jenom takhle člověk otáčel, kde zrovna teď oni hrajou. Ne, nebolelo, ale bylo to krutý. No. A takže jako byli jsme připravení na tu olympiádu, ještě tam nebyli kluci z NHL, čili Kanada měla kádr seskládaný z kluků, který jsme znali ze švédské ligy, z německé ligy, protože jsme je znali, věděli jsme, že to nejsou žádný nadpozemský bytosti. No a hráli jsme přípravný zápas ve Stockholmu, chvilku před turnajem 3 neděle, 14 dní řekněme. Když jsme suverénně vyhráli, porazili jsme všechny, porazili jsme Rusy, porazili jsme Švédy, myslím, že tam byla i ta Kanada, že jsme prostě porazili, dokonce vím, že jeden zápas jsme my první lajna dostali volno, protože to bylo jasný, že vyhrajeme. O Fenech tehdy vůbec nikdo nemluvil, jako že by byli dobrý ještě. No, takže to všechno bylo tak připravený a já si myslím, že Ivan Hlinka tehdy udělal jednu věc. Potom jsem si toho zpětně jako i s ním probral a i vlastně pochopil. Že byla doba bronzová. To je pravda. Vždycky byla 92 bronz, olympiáda 92 bronz, 93 bronz. Myslím si, že už toho měl tak trochu plný zuby, těch bronzů. Protože ten mančaft byl vždycky skvěle připravený na turnaj. Začátek se rozjel a pak se to někde kouslo v tom semifinále. Smůla, můžete říkat smůla, až to je 4krát za sebou, tak už to smůla přestává být. Takže si myslím, nebo tak vím, že se rozhodl, že vlastně nám dá větší zátěž po tom švédském turnaji, že nás jako týden opravdu honil, s tím, že nebudeme dobře připravení na úplně začátek turnaje. Že budete trošku zatavený. Že budeme trošku zatavený, ale ten turnaj postupně, jak se bude vyvíjet, tak právě tam bude mít tu výhodu. A to se vlastně nakonec ukázalo, že jsme hráli líp a líp. Jak se blížil ten turnaj, nebo ty důležité fáze, no, ty důležité fáze, protože jsme strápili tuším s nějakým Rakouskem nebo s něčím takovým. Nebo s Německem, no, nevím. Prostě s někým, v kým by jsme se trápit určitě neměli. Ale pak to bylo lepší a lepší. No a problém nastal ve čtvrtfinále, kde jsme celkem v pohodě vedli a pak se ten zápas tak zvláštně zvrtnul, no a v prodloužení nás porazili 2 Kanaděni jediný, který tam byli použitelní, to byl Petr Nedvěd a Paul Kariya. Takže ještě poloviční Čech vlastně. No, právě proto to říkám, no, Kanaďani, který zrovna stávkovali v NHL, takže přijeli jako hrát. No, takže Petr Nedvěd vyhrál bulej, Kariya dal gól. A nejeli jsme domů, ještě se hrálo o 5. místo, no, ale to už nikomu moc netrápilo, no. Co se tehdy zlomilo v tom zápase? Já nevím. Já se musím přiznat, že přesně nevím ten moment. Vybavuju si jeden gól jsme možná dostali po nějakým špatným střídání. Že jsme špatně vystřídali, ale nejsem si tím jistý. Neuznali nám gól. Myslím, že by byl na 3-0. A to byla situace, která by teď úplně v pohodě prošla, protože já jsem získal puk za bránou, rozehrál jsem před bránu, jel jsem před bránu a kanadský golman vyjížděl proti střelci, ale vyjel až na hranici brankoviště. Možná i dopředě, já nevím, to bych se musel na ten záběr podívat. A já jsem projel za ním brankovištěm. On o mě vůbec nevěděl, já jsem projel prostě za ním. No, tam bylo volno, tak. No, tak protože kdybych jel dopředu, tak se s ním srazím. A to jsem nechtěl. Protože by byl faul. A zase jsem nechtěl jít do rohu, má se do brány. No. Takže jsem projel za ním a gól nebyl uznaný, protože jsem byl brankoviště. Ale vlastně jste ničemu nepřekážel. No, podle dnešních pravidel by ten gól platil, ale podle tehdejších pravidel neplatil. No, tak to by bývalo asi bylo rozhodnutý. Jak vzpomínáte jako Martin Hosták na Ivana Hlinku? No, strašně rád. On byl tak trochu můj vzor, když jsem v těch 70. letech
se jezdil dívat na hokej, s tátou jsme jezdili do Pardubic na ligu, hrál za Litvínov, že jo, a nároďáku a prostě měl takový elegantní styl, byl centr, byl vysoký, měl výbornou techniku a byl hlavně takový lídr týmu na ledě, mimo led. Fascinovalo mě, že prostě musel všechno vyhrát. On byl takový ten soutěživý typ a to jsme byli vlastně ta generace hodně všichni. No. Teď už u těch mladých tak úplně člověk nevnímá. A jinak byl strašně charismatický člověk. Strašně neměl rád, když mu někdo říkal, že nemá pravdu. To absolutně nesnášel, protože on měl pravdu. A dovolil si mu někdo oponovat? Tak jako dovolil, on byl strašně kamarádský. To nebylo tak, že by člověk před linkou nemohl nic říct. To jenom, že věděl, že když řekne něco jiného, takže to bude strašná hádka, která se ale rychle zapomene. Takže byl výborný strateg, byl výborný coach a vlastně on udělal Nagano. Pomohlo mu třeba to, že byl i výborný hráč, že to potom dokázal přenést do té trenérské kariéry. No taky není jednoduché, že ne každý výborný hráč je potom dobrý trenér, když se do toho pustí. Dokázal. Tak on byl inteligentní. On byl chytrý, on věděl, dokázal ty věci z ledu velice dobře přenést na střídačku, dokázal ten tým namotivovat, dokázal ten tým připravit na zápas, takže on byl dobrý. A když se teď vrátíme k vašemu návratu do hradeckého hokeje, kam jste přišel po roce 2000 jako funkcionář, v jakém stavu jste tehdy našel hradecký hokej? No, to nebylo moc veselý podívání. Mě už vlastně od těch dob Moodu, když jsem tam viděl ty mladý kluky, jak vyrůstají z toho hokejového gymnázia, tak hodně zajímal mládežnický hokej a když jsem po tom roce 2001 vlastně se tady objevil a skončil jsem kariéru ve Švédsku, tak ta mládež tady byla jako v hodně žalostném stavu. Ačko bylo celkem v pohodě, to hrálo špičku druhé nejvyšší soutěže. Vlastně to bylo vlastně v době, kdy hradecký hokej přežil tu klinickou smrt, kdy hrozil krach. Kdy hrozil krach, chvilku tam byl pan Voda, pak tam nebyl pan Voda. Prostě bylo to takový turbulentní období a já jsem přišel a celkem to Ačko už bylo jako konsolidovaný, bylo vidět, že ta podpora města tam je a že jako to je v pohodě. Ale ta mládež, no. Takže já jsem se hodně věnoval tomu 5-6 let, aby se ta mládež zvedla, aby jsme vlastně dostali třeba i juniorku do nejvyšší soutěže, která nebyla. Pak jsme tady vlastně s Tomášem Martincem, s Martinem Sténem nějakým způsobem vybudovali tu akademii, aby vlastně jsme patřili mezi ty top mládežnický celky. A tu jste stavěli z ničeho, předpokládám. Tu jsme stavěli prakticky z ničeho, no. To hodně pomohlo město. Když jsme dostali dotaci na tu mládež, to bylo celkem jako přijatelný, to je i politicky přijatelný, protože sport mládeže by se podporovat měl, si myslím, tam, aby to platili všechno rodiče, to je dost nemyslitelný. Takže bylo fajn, že město nás podpořilo v tomhletom a myslím si, že se to podařilo vybudovat dobře, no. Tak Filip Hronek jako takový diamant září, no. Vzpomínáte i na další mládežníky, kromě Filipa Hronka? Vzpomínám, já jsem měl takovou menší skupinu kluků, se kterými jsem pracoval víc. Nejdřív jsem trénoval žáky a pak jsem se vrátil a když jsme budovali tohle, tak jsem si vzal takovou skupinu, se kterým jsme dělali extra tréninky. A v neděli byl dobrý souboj, protože tam byl Tomáš Vomáčka a Radek Pavlík proti sobě, tak oba dva jsme tam v té skupině měli. Takže Radek Pavlík je vlastně navrch, protože dal gól. No, přesně. Jak vzpomínáte na Filipa Hronka? Byl cílevědomější než jeho souputníci? Že to dotáhl až do NHL? Ne. Čím bylo jeho kouzlo? Nepřišlo mi. On má obrovský cit pro hokej a vždycky ho měl, ale rozhodně to nebyl nějaký jako, by se to řeklo, dříč a takový takže to měl od Pána Boha. Takový ten hujer. On si k tomu musel dorůst, že potřeba jako pracovat a pro něj bylo štěstí, že ho trenéři v dorostu posunuli, nebo možná už ve starších žákách, že ho posunuli z útoku do obrany a on si uchoval ty útoční věci, tu tvorbu hry, to si uchoval, výbornou střelu, už tehdy měl a samozřejmě na tom potom pracoval dál, takže já si ho pamatuju spíš jako
kluka, který má obrovský potenciál, obrovský talent, ale jestli takhle bude pokračovat, tak nic nebude. Kam až to podle vás může dotáhnout? No, Vejš už to moc nejde, ne? Já si myslím, že Vejš už to jako moc tak je špičkový obránce FNHL, no, tak jako, nebo nevím, jestli úplně špičkový, ale prostě patří mezi první 2 liny FNHL, víc dosáhnout hokej nejde. Vy jste potom v roce 2012 sestoupil z těch kanceláří na led, začal jste trénovat. Jak na tuhle éru vzpomínáte? To bylo zajímavý, no. To bylo zajímavý. První jsem byl v Chrudimi, kde jsem dostal nabídku od Zbyňka Kusího, který tam tehdy chtěl dělat farmu. A na to vzpomínám strašně rád, protože se tam sešla taková skupina. Nejdřív jsem to zdědil po Láďovi Lubinovi, který v listopadu dostal laso do Pardubického Ačka. Oni hledali někoho, kdo by teda tu farmu dostal z 2. ligy do 1. To ještě to bylo jako ve 3. nejvyšší soutěži. Ale byla tam nazbíraná zajímavá skupina hráčů, kteří prostě měli ambice až na extraligu, ale z nějakých důvodů prostě to nevyšlo. Disciplinárních, nevím, prostě měli takový každý svoje nějaký specifika, ale ta parta byla na tu 3. nejvyšší soutěž úplně jako... To byla radost, to bylo jednoduchý. To bylo jenom tak jako trochu usměrnit, aby nedělali moc velký akcesy a moc velký kraviny, takže jsme postoupili celkem jednoduše a tím pádem ta farma mohla začít fungovat. No a vlastně přišli tam kluci z juniorky pardubický a no to byla taková paráda s nima dělat. No. Oni byli velmi cílevědomí, ambiciozní, měli chuť. Lukáš Radil, Rákos. Takže ty se tam tak jako střídali a bylo to hrozně fajn s těma klukama pracovat. Plus tam byli starý pardálové. Ještě tam byl Marek Zadina, David Pospíšil. Takže s tím jste pak trénoval v Hradci? S tím jsem pak trénoval v Hradci, no. Ale tehdy ještě hrál. A takže ta sezona nám šla. My jsme jako byli dost jako překvapivě nahoře v tabulce a jako fungovalo to parádně, no. Takže na to vzpomínám hrozně rád, na to chrudimský období, pak 2. sezónu, tam ten vedoucí, co nás měl na starosti, jakoby od Kusího, tak začal vymýšlet takový, no prostě to rozložil. A vyhodil mě. Aby jsme byli jako přesní v tomhle. Jak jste potom bral tu vaši trenérskou štaci v Hradci? To nebylo úplně jednoduché v té době. Ta byla strašně těžká, protože se rekonstruoval zimák a my jsme vlastně celou přípravu odehráli jinde, vůbec jsme tady pořádně nemohli trénovat, jenom v malé hale. A i vlastně ten začátek soutěže jsme měli prostě, myslím, 6 zápasů nebo 8 venku a něco v malé hale a bylo to takový strašně divný, bylo to rozháraný, ty kluci neměli klid na práci, neměli jsme nikdo klid na práci, takže a pak jsme se strašně dlouho z toho začátku jako zpamatovávali a když jsme se dospamatovali, vlastně bych řekl, tam si myslím, že jsme byli nějaký 4., 5., nevím, něco prostě celkem jako ne celkem katastrofálního, dobrý. Ale ambice byly na špičku, ambice byly, že budeme první, no tak jsme nebyli. Takže taky někdy kolem Vánoc jsem skončil. No. Taky to byla taková krátká epizoda. Rozhodl jste se vy, nebo jste byl odejít? Byl jsem odejít. Tak já neodcházím jako sám moc. Proč? Já jsem tam necítil, že by to nebylo na dobré cestě. Já jsem naopak cítil, že to vypadá jako nadějně, že z toho se dostaneme a rozhoduje se v playoff, že? Takže tam já jsem žádnou paniku celkem ani necítil. Jak se vám tehdy spolupracovalo s Davidem Pospíšilem? Výborně, protože my vidíme hokej stejně. Máme podobný náhled na hokej, vidíme podobné věci a v tomhletom se strašně shodneme, co a jak na hokej, takže se myslím dělalo dobře. Na koho rád vzpomínáte z toho tehdejšího hradeckého kádru? Tak tam byl Martin Koudelka jako takový hlavní tahoun a vzpomínám na něj rád a hokejista, který měl obrovský potenciál a velký talent, který nedokázal přetavit, no, protože si myslím, že to byl extraligový hokejista,
který mu vyhovovalo, že je top hráč té druhé nejvyšší soutěže a nechtěl jsem moc asi rvát tam z těch třetích, čtvrtých line, aby si vypracoval stejnou pozici v extralize, ale měl na to určitě. Já jsem si to ještě vzpomněl na jednu historku, kterou jste nám vykládal, když jsme natáčeli medailonek. Vy jste si přinesl dres Philadelphie s vaším vlastním podpisem. Jak se zrodí to, že Martin Hosták má doma dres se svým vlastním podpisem? No, tak odcházel jsem z NHL a odcházel jsem z farmy, čili jsem dres svůj Flyers nedostal, byť se dostávali po každé sezóně, tak prostě, nebo dali se dostat, že? Tak prostě jsem ho neměl. A když jsem hrál v Luleå, tak za mnou přišel fanoušek, jestli bych mu nepodepsal. A kde se tam tak jako vzal? No, právě. A já jsem mu podepsal a pak jsem se ptal, kde k němu přišel, jak to, že má můj dres, jako opravdu autentický hraný dres z té první sezóny. A on říkal, no to koupil jsem ho na aukci, já nevím, eBay nebo něco, prostě to už v té době šlo. Asi za $500 nebo kolik. Já jsem říkal, ty jo, počkej to, ale to já ho chci. No tak jsem ho pak vyhandloval za jeden dres, za můj hraný dres Luleå z toho ročníku, z toho semifinálového. A musel jsem přidat ještě jeden dres nároďáku. No. Ale tak pro mě je to strašně cenný artefakt, no, mít ho doma. Takže proto ho mám podepsané, jinak se samozřejmě svoje dresy nepodepisují. A ten fanoušek byl ze Švédska nebo přijel za vámi? To byl Švéd, to byl místní. Takže se mu tak líbil, že si dal tu práci a našel si na eBay dres Philadelphia, který jste mu podepsal a pak jste si ho jako vykoupil. No, v podstatě tak. Když se teď od toho hokeje odprostíme úplně, vy se ve volném čase věnujete divadelnictví. Kdy se to ve vás objevilo, nebo od kdy Martin Hosták hraje divadlo? Já myslím, že od Silvestra 2002. Kdy jsme byli s partou kamarádů na chalupě v Krkonoších a ty Silvestry byly tak nějak všechny podobný a pršelo a bylo tak nějak hnusně. No, tak jsme si řekli, no tak co, no tak baví nás Cimrmani, tak si, co je nejzajímavější, to je nás tady 5 párů, tak z každého páru jednoho nominujeme a ten bude hrát dobytí, protože je tam 5 postav. Krásně se nám to hrálo. Takže jsme to sehráli a protože dobytí se člověk nemusí učit, to si jednou přečte, aby si to ty repliky jako připomněl. A bylo to. No a těm zbývajícím 5 se to líbilo. Říkali, hele, tak to pojďte zahrát pro víc lidí. To není zase jako co, to už umíte. Koho jste hrál vy? Já se hrál lékárníka. Jsem hrál lékárníka už jenom proto, že prostě je tak překvapený na tom severním pólu, že to funguje. To jsem si prostě nemohl pustit. Jak vzpomínáte na vaši první divadelní hru před publikem? Byla větší nervozita při divadle nebo při hokeji? U tohohle určitě ne. My jsme hráli to dobytí a je samozřejmě vždycky nervozita u premiéry, to jo. Ale my hrajeme jenom pro kamarády a známí. Já říkám vždycky, my nemáme diváky, máme fanoušky. A čili na nás se nedá jen tak jít. Čili to máme velkou výhodu, že ty lidi jsou většinou velmi schovývaví a pochválí nás vždycky, i když se to třeba vůbec nepovede. Takže ta nervozita je trochu menší asi než potom, když by člověk měl hrát prostě před sálem zaplněným neznámýma lidma. A přemýšleli jste někdy, že byste zahráli před cizím publikem? Hráli jsme párkrát. Měli jsme hru, která za to stála. Asi takhle to řeknu. Jinak většinou ty hry hrajeme takový frašky, aby to lidi bavilo, aby nás to bavilo zkoušet. Ale hráli jsme na festivalu v Třebechovicích. A tam to bylo normálně regulární plagátový představení, když to říct. Vy jste hodně časově vytížený. Jak se vám daří kloubit to divadlo s tou prací? Přece jenom je potřeba hodně lidí na tu zkoušku. Jak se vám daří se scházet? Strašně špatně. Už já sám s tím mám velký problémy. Dělám ve finančnictví, tak prostě člověk je celý dny zaměstnaný a navíc máme kancelář v Praze, takže dojíždím. Takže hodně času trávím v Praze a zkoušky jsou pochopitelně v Hradci v Lucii. A je to problém, no. Je nás 10, každý máme svoji práci, každý máme
svoje rodiny, dneska už vnoučata, o který se taky občas musíme starat. Takže je fakt složitý najít ty termíny, abychom všichni mohli, abychom všichni měli čas, každý má ještě nějaký další koníčky, dovolený. Je to čím dál těžší mi to přijde. Jo? Já tam funguji jako takový organizátor, takže se snažím vždycky tak nějak ty termíny poladit a dát dohromady a vnímám, jak je to rok od roku a hru od hry těžší, a aby ty lidi měli čas a chuť něco takového dělat, takže já smekám před všema, kteří to s náma dělají a kteří mají opravdu chuť tu energii tam dát a dotáhnout to třeba až k té premiéře. Protože zkoušení je sranda, se sejdeme, popovídáme, pak chvilku něco hrajeme, to je fajn, no, ale pak když se blíží premiéra, už bychom to měli umět a neudělat si ostudu, tak my nepotřebujeme nikoho oslnit, ale neudělat si ostudu. A jakou hru zkoušíte teď? Teď zkoušíme detektivku, jmenuje se to Chrissy Dům, to je české autorky, takže uvidíme. No. Je to poprvé, co hrajeme ne takovou úplnou řachandu. Už jsme těch her podobného ražení měli hodně, tak jsme si říkali, že uděláme Cimrmanovský úkrok stranou a zjistíme, jestli jsme schopní hrát taky něco jiného. No. Vy jste to trošku naznačil, je potřeba ten čas rozdělovat mezi práci, koníčky a rodinu. Je Martin Hosták lepším dědečkem, než byl otcem? Máte víc času? Není. Není, už jenom proto, že vnoučata má v Curychu. Což je trošku z ruky. A to je velmi z ruky, no. Velmi z ruky, takže rád by byl lepším dědečkem, než byl otcem na cestách. A tak já jsem zase se věnoval těm holkám podle svých možností ve chvíli, kdy jsem doma byl, tak jsem si jim věnoval spíš nadprůměrně, bych řekl, takže to zase nebude tak zlý, ale s těmi vnoučatama kontakt zatím moc nemáme, no. Nebudou se stěhovat do Čech? Nebo Martin Hosták do Švýcarska? Martin Hosták se nebude stěhovat do Švýcarska, aspoň zatím ne. A jestli se mladí budou stěhovat do Čech, já bych asi na to nevsadil, no, ale je to možný. Když se teď vrátíme zpátky k hokeji, jak se díváte na současný extraligový tým hradeckého Mountfieldu? Jak se vám to líbí? Musím říct, že se mi to líbí. Mně se líbí práce a styl hry, který chce hrát Tomáš. Ofenzivní hokej. On už to předvedl předtím, pak tady byl Vláďa Růžička, to byl zase úkrok stranou od vedení tady místního, ale naštěstí tam instalovali zpátky Tomáše a mně se to líbí, protože věřím, že těm klukům se to hezky dělá. Jo, když je necháte bruslit, jsou tady brusliví hráči, jsou tady kluci, kteří opravdu skvěle bruslí, kteří se skvěle pohybujou a není problém pro ně prostě napadat a ještě se vracet. A samozřejmě ta obrana je základ, ale taková ta aktivní hra, nenechat soupeře vydechnout, jít po nich a i třeba v oslabení si troufnout točit. Prostě mně to přijde sympatický, mně to přijde moderní a ten manšaft na to je. Samozřejmě je složený z hodně cizinců, je to takový poskládaný tým, nicméně si myslím, že ty typy hráčů, který tady jsou, právě se pro tohle to hodí, prostě s velkým pohybem. Jsou tady šikovní hokejisti, jsou tady hokejisti, kteří se umějí přitvrdit, takže jako mně se to líbí. Musím říct, že se mi to líbí, plus k tomu je ten bonus, že jsou třetí, ale teď zrovna, ale myslím si, že by se mi to líbilo, i kdyby byl 6., 7. Jo, že člověk ví, že na titul tak úplně ten rozpočet a ty možnosti nejsou, ale mně se líbí ta hra předváděná a mně se líbí ty zápasy, které hrajou. A my, když natáčíme podcast, tak já musím říct, že se blíží do konce základní část. Hradec je aktuálně na 3. místě. Teď si může Martin Hosták trošku zahrát na vizionáře. Jaká je ta síla týmu? Kam to může dotáhnout v playoff? To těžko říct. To bude hodně záležet na tom, jak se vyvine situace kolem té 4. Ještě pořád tam nejsou. Takže, protože letos paradoxně může být předkolo dost velký oříšek. Protože pro ty týmy z hora tam dole číhají nepříjemný soupeři. Třinec, Liberec. Jo, bacha na Liberec. Oni celou sezónu tak nějak prolajdali, byli nemocní a teď se dávají dokupy a poslední době patří mezi nejlepší týmy extraligy. Třinec, s nimi je potřeba počítat vždycky. takže jako ta první čtveřice do předkola
bude mít opravdu těžký úkol do toho čtvrtfinále proklouznout, proto si myslím, že ta 4 ta by byla opravdu fajn. No. Tak uvidíme, jak to nakonec dopadne. Martine, náš čas se pomalu nachýlil. Já vám děkuji, že jste si našel čas na nás, že jste dorazil do našeho studia. Děkuji za příjemné povídání a přeji hodně úspěchů do vašeho dalšího života. Děkuji za pozvání. Jsem rád, že můžu být součást tohohle projektu a uvidíme se třeba, kde to na Dukle. Tak. Na Dukle, ano, na začátku června, na Dukle den D, tam se uvidíme určitě také. No a já vám všem, kteří jste si udělali ten čas, věnovali jste nám ho, děkuju a u dalších podcastů se zase brzy uvidíme a také uslyšíme.